kdo má trochu Filipa, do Brna se pustí. Brno je hezká loď, za děvčaty z Brna choď, jsou hezké. Žena z Pažen zahrajeme. Když budeme hrát, tak já musím prozradit, že k napsání té písničky mě taky tak trošku inspiroval tady Honza Mrázek, který skutečně jeden čas lítal s práškovacím letadlem, nějak těsně po vojně, že? On má letectví v krvi, už jeho otec byl pilot, dokonce vojenský pilot, a za druhý světový války se jeho otec zúčastnil, to měli grace za spojence mnoha leteckých bitev a sestřel prý za válku celkem asi 40 letadel. Z toho prý nejmín 10 nepřátelských, že tak písnička Jožen.